Už kaseru. Ty už to natáčíš, ty to pak ukazuješ. Okay. Cud, dám, cud, dám cud, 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 hír. A to ne? Na napadá deš. A na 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 na, zupe mi je spáš. A na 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 na. Už je na na na. Na takže ahoj, my jsme The Acoustic a chtěli bychom vás pozvat na vystoupení živý 10. června, což je tuhle sobotu. Živý mrtvý! Takže ahoj, my jsme... Nezapomněl jsi to? Ahoj, ahoj. Tak, já jsem taky klepat. Dám tak sobě. No promiň, no, prostě jsem to skurvil, jak jsem mohl. Prostě, to jest. Tak, ještě jdu. Kvapka 4. Počkej, vole, to je trochu. Abra, abra. V restauraci u zámku Kratochvíle, takže všichni určitě přijďte. Začínáme v 6:30. No, to je prdeli. Tak si to říkej sám. Kvapka 5. Takže ahoj, my jsme The Acoustic. Chtěli bychom vás pozvat na naše živé vystoupení 10. června, tuhle sobotu. Bude se to konat v restauraci u zámku Kratochvíle. A ty vole... Tak to si děláš, kurva! No. A určitě všichni přijďte a tato pecka vás tam taky čeká. Možná. Určitě.